Dobrý den, bohužel mi nefunguje mikrofon. Tak, všem přeji dobrý den. Paní učitelko, máte hlavu někde mimo? Tak já dnes budu suplovat za vaší paní učitelko. Proč nás dneska nebude učit paní učitelka Kovářová? Po vaší minulé hodině jsem musela dát pauzu a najít nový smysl života. Dobrý den, paní učitelko, já se omlouvám, že jdu později, já jsem tady musel vylézt na stranu, abych chytil nějaký signál.